Ono s marketingovým rozpočtem freelancerů se to má tak, že většinou žádný nemají. Nemají vůbec žádný peníze na marketing, do vlastního marketingu vůbec nějak neinvestují. No a potom si stěžují na to, že nemají dostatek klientů, nechodí jim nový poptávky, nejsou dostatečně vidět a podobně. A ten marketingový rozpočet z mojí zkušenosti nemají proto, protože ho neumí plánovat a neumí ho dlouhodobě vytvářet. Když například vystaví fakturu za 10 000 korun, tak celých těch 10 000 korun spálí nějaká jejich osobní spotřeba, část spálí daně, do toho samozřejmě mají nějaké svoje náklady, které také musí zaplatit, ale ani 1 koruna z těch 10 000 nejde právě na marketing, na peníze, které by za ten marketing mohli utratit. A jedna z věcí, které je právě třeba v mentoringu učím, je to je tu chybu nedělat a buď to z těch 10 000 skutečně část ušetřit na marketing, anebo udělat všechno pro to, aby mohli vydělat, vystavit fakturu za 11 000, za 12 000, prostě aby mohli nějaké peníze dávat stranou a postupně jim vznikal ten marketingový rozpočet, který potom můžou investovat.